Já jsem tady v těchto vždycky prognózách jako hodně opatrný a ze vší pokorou říkám, že cítím jako větší připravenost, že si myslím, že jsme na tom oproti loňsku líp. Si fakt tomu chci věřit, že budeme čeřit vody. Sleduju internet, takže jsme všichni četli, že jsme kandidáti na sestup. A když přijel pan majitel a řekl nám nějaké své ambice, tak jsem říkal, jasně, ale prostě zápas od zápasu a uvidíme, kam to bude směřovat. No a teď, jak chýlil ten konec, tak jako absolutně nad moje očekávání a myslím nad všechny očekávání a jsem za to moc rád a doufám, že takhle bude pokračovat na jaro. Podzimní část Fortuna Národní ligy byla pro MFK Vyškov splněným snem. Jeho ambiciózní africký majitel Kingsley Pungong před sezónou vyhlásil útok na čelo soutěže a boj o postup do nejvyšší české ligy. Druhé místo po polovině sezóny ukazovalo, že jeho představy nebyly vůbec přemrštěné. Tastes like magic. Got to have it. Průběžné umístění na barážové příčce znamenalo něco výjimečného, kouzelného. A Vyškov navíc čaroval také v pohárové soutěži, kde vyřadil prvoligové soupeře Jablonec i Zlín. MFK se zkrátka musel obávat úplně každý. Mužstvo se tím dostalo až do čtvrtfinále soutěže, kde ho čekala Slavia Praha. Co se týče ligových titulů a startů v evropských pohárech, nejlepší český tým posledních let. O tom ale až za chvilku. Vyškov je výjimečný tím, že je členem společnosti Rainbow. Díky ní má v kádru zahraniční hvězdy, jako je Alexis Alek, Benny Kanakimana a další. V týmu navíc jsou velmi perspektivní domácí borci a kvalitní trenérský štáb, kterému velí Jan Trousil. Někdejší skvělý back trénuje MFK od roku 2016 a teď sahá s týmem po největším úspěchu své kariéry. Určitě asi nebudu brát ten stav toho týmu podle toho prvního zápasu s Slavií, kde ona je obrovským favoritem. Chceme udělat dobrý výsledek a chceme se pokusit o zázrak. Okay. Jak jsme na tom? Vysoko isto daj, tady bez tlaku a furt si jenom dávaj balón. A já jsem za ten zápas strašně moc rád, že jsme ho absolvovali a že to nedopadlo nějakým obrovským debaklem. Škoda, že jsme tam neproměnili jednu z těch dvou šancí, co jsme měli,
ale znova říkám, pro nás začíná soutěž teď v neděli a na to my se musíme připravit. Toto si ty kluci prožít museli a nejenom kluci, musel jsem si to i já prožít, protože samozřejmě takovýhle zápas jsem ještě netrénoval. Vyškov toho před jarní částí ligy stihl mnohem více než pouze čtvrtfinále poháru. Poctivě se připravoval na tréninkovém terénu a sehrál i řadu přátelských utkání, které přinesly slibné náznaky do klíčové fáze ročníku. My se musíme připravit jak nejlíp, jako budeme moct, dát do toho všechno, aby jsme byli na sezónu ready, protože to bude náročný. Celkový pohled naznačoval, že by mohlo jít o velmi solidní jaro, jenže to ještě nikdo nevěděl, co se stane. Vyškov hned na začátek jarní části čeká několik těžkých soupeřů za sebou. Konkrétně Táborsko, Opava a Líšeň. Každý z těchto týmů je velmi houževnatý a celé mužstvo dobře ví, že výsledky dost napoví, jak bude vypadat druhá polovina sezóny. Jestli se bude bojovat o postup nebo uprostřed tabulky. Do týmu přichází během přípravy nové posily, které mají k úspěchu pomoci. Na úvod ale nenadchl matný výkon v Táborsku, který vyústil jen v remízu 0-0. Takový výsledek s týmem, který za celý podzim doma prohrál pouze jednou, nebyl důvodem k panice. Tlak na Vyškov ale byl vzhledem k ambicím velký a proto když o týden později přišla remíza i doma s Opavou, bylo jasné, že se nedaří podle představ. I přes tyto ztráty se Vyškov udržel druhý, jelikož jeho přímý konkurent z Líšně ztratil všechny body s vedoucí Příbramí. A právě třetí Líšeň, která se nápodobně netají vysokými cíli, bude další překážkou pro MFK. Pořádnou vřavu nakonec rozhodl pokutový kop Ondřeje Vintra ze 70. minuty. Vyškov tak byl po 3 jarních kolech bez porážky a hlídal si druhou příčku. Následnou reprepauzu si Vyškované zpestřili přátelákem se slovenským Trenčínem, nad kterým dominovali 3-1. Zdálo se, že se vrátila forma, která mančaft zdobila na podzim a další průběh soutěže už si pohlídá. Jenže pak byl na řadě domácí zápas s Duklou Praha. Utkání mezi MFK Vyškov a FK Dukla Praha nám právě začalo. Střely na bránu 8-2 pro Duklu, rohové kopy 12-2 rovněž. Vyškov toho proti týmu z hlavního města mnoho nepředvedl. Problémy pociťuje celý tým, včetně trenéra Trousila. Prohra 1-0, chtěli jsme po zápase v Líšni, kdy jsme vyhráli, chtěli jsme ty body zvenku potvrdit, nepovedlo se to. Každopádně k těm bodům si myslím, že asi dneska bylo nejdál z těch zápasů, který jsme předtím prohráli. Ten první poločas prakticky jsme předvedli vůbec nic, kromě nějaký tam první minuty, kdy tam Benny šel a byl sfaulovaný a přišla 45+2 rohovej kop a necháme si dát hloupě góla na 1-0 do kabiny. Málo agresivity ve středu hřiště, nešli jsme si pro balón, nechali jsme to na stoperech, jenom aby řešili dlouhými míči. Zlepšený výkon přišel následně v Karviné, která je navíc na jaře pořádně rozjetá. Jenže v první půli to tam ne a ne Vyškovu padnout. Karviná trestala po přestávce, kdy 2 góly rozhodla a dostala se do čela tabulky. Za to Vyškov touto porážkou vypadl z barážového pásma. Střelecká nemohoucnost byla tím, co utkání s Karvinou rozhodlo. V zakončení se trápí i Benika Nakimana. Reprezentant Burundi a na podzim jeden z nejlepších střelců nejen Vyškova, ale celé soutěže. Byl prostě k nezastavení. Teď ale čeká na soutěžní gól už 154 dnů. Nyní ho čeká doma Třinec, sice těžký protivník, ale zároveň tým, který by Vyškov měl porážet. Jisté je, že půjde o hodně.
potom prostě přišly 2 situace, které kluci vyřešili výborně, 2 centry ze strany. Jednou Benny to trefil a jednou to trefil Barney. Že díky tomu průběhu toho zápasu tato vítězství asi odpovídá tomu, co se na hřišti dělo, ale samozřejmě je to obrovský šťastný vítězství, když dáte góly 89-92, takže kluci byli teď za tu snahu a za tu hru byli odměněni těma 2 gólama. Trousil to zvládl. Skoro po měsíci zaznamenal vítězný zápas, díky němuž zůstal 4. Vyškov v kontaktu s příčkami zaručující boj o první ligu. Kdyby to tentokrát nevyšlo, kdo ví, jestli by i přes velké zásluhy na umístění Vyškova zůstal trenérem i nadále. Stabilitu výsledků bylo potřeba potvrdit v dalším kole v Prostějově. Derby s lokálním sousedem navíc bude určitě vyhecované. Hi fam, I am Benny. We playing in Wednesday. I let like you can come support us. We play against Protojov. It's very big games. I need you to come to support us. It will be good to see you fun. I like you so much and I love you more. We are together. We need to push on Wednesday. It will be good. Thank you. Třetí prohra ze 4 zápasů je velkým varováním. Přichází propad až na 5. místo se ztrátou 3 bodů na kýžené pozice. Vůbec nic nejde podle plánu a vzhledem k formě ostatních týmů se zdá, že vyškovská pohádka neskončí dobře. A co víc, 20. dubna v 17 hodin přichází jasná zpráva. Vedení klubu odvolalo trenéra Trousila a chce dát nový impuls týmu do zbytku sezóny. Lahadína číslo 88 a Vyškov Slavia B 2-2. Poprvé bez Jana Trousila uhrál MFK 1 bod pod vedením prozatímního trenérského štábu ve složení Rostislav Horáček a Michal Klesa. Fanoušci však na odchod dosavadního kouče rozhodně jen tak nezapomenou. Klub ví, že fanoušky nepřesvědčí slova, ale činy. Činy na hřišti, které vrátí Vyškov zpátky do boje o první ligu. Management tak předal otěže A týmu trenéru Janu Kameníkovi, perspektivnímu kouči, který dříve působil ve Zlíně či Jihlavě a byl součástí zlínského postupu do skupiny Evropské ligy. Upeklo se to tak, že sportovní ředitel VFK Pohroně Lois Favre, který pochází ze Švýcarska, tak se zná s majitelem Vyškova, s panem Kingsleym, takže z největší pravděpodobností tam došlo k tomuhle propojení. Pan Kingsley se mi potom v pátek v noci před zápasem vlastně ze Slaví ozval a nějakým způsobem jsme se dohodli na spolupráci. Teď jedna záludná otázka, jaký je trenér Jan Kameník? Tohle vždycky nechávám na posouzení těch ostatních. Já doufám a budu doufat, že se nebudu mýlit, že je pracovitý, že je spravedlivý, že je prostě ambiciózní, že rád pracuje s hráči. Kameníkova premiéra byla na programu 30. dubna, a to venku proti Varnsdorfu. Kanakimanova trefa v první minutě, 2 červené pro domácí a skvělý finish nakonec znamenali, že Kameník zvládl svoji první misi s přehledem 3-1. Tím se Vyškovu ulevilo a atmosféra se viditelně zlepšila. Teď ale bylo zásadní, jak Kameník obstojí v prvním domácím souboji, kde na opět 3. MFK čeká 4. Příbram.
Velká smůla pro MFK. Důležité body z domácího prostředí mizí a Vyškov bere jenom remízu, která ho sice drží na barážových příčkách, ale nic jistého není. Řekl bych, že ten první poločas jsme odehráli relativně slušně, dokázali jsme si tam vytvořit šance, dali jsme góly. Když jsme tam měli nějaké okýnka v defenzivě, tak si myslím, že ten výkon byl relativně slušný a snesl nějaké měřítko. Do druhé půlky jsme vstupovali s tím, že na ten výkon chceme navázat a že udržíme to tempo, to utkání, tu kvalitu, to utkání, nicméně se tak nestalo, začali jsme hodně chybovat. Nějakou tu šanci si vytvoříme a jsme schopni udeřit, ale směrem dozadu a směrem do celkové organizace hry jsou tam rezervy, na kterých musíme pracovat. Co je však pravda, venku to klapalo skvěle. Vyškov neklopítl ani ve Vlašimi, kam přijela parádní divácká kulisa z jihu Moravy a pomohla k výhře 1-0. A rázem se před Vyškovem otevírá velmi zajímavá varianta. 3 kola před koncem má náskok 2 bodů na 4. líšeň, což mu dělá slibnou výchozí pozici, aby baráž už všemi silami uhrál. Skvělá možnost přiblížit se tomu bude v příštím kole, kdy Kameník může napravit nepovedenou domácí premiéru, tentokrát proti Sigmě B. Ten zápas jsme zvládli dobře, že jsme do něj vstoupili, řekl bych, jakoby aktivně už ze začátku. 2-0 skvělý výsledek, 3 body, takže jsme spokojeni. K tomu zákroku, tak nevím, já tam jsem byl to, abych samozřejmě něco chytil a to, jak to vypadalo, tak bych nechal hodnotit ostatní. A řekl bych, že jsme se poučili z toho utkání z té Příbrami, kde jsme po tom prvním poločase na ten druhý dokázali navázat. Musím pochválit Srubka dneska, který ten zápas výborně tady v tomhle ohledu zvládnul. Jaromír Srubek každým utkáním herně roste. Do Kameníkova příchodu přitom měl sérii několika zápasů, kde odehrál pouze pár minut a čekal na důvěru, kterou teď splácí velkými výkony. V uplynulých 4 zápasech nechyběl na hřišti ani vteřinu. Já znám Strubase, ještě vnímám ho ze Slovácka. Věděl jsem, že to je výborně charakterově nastavený hráč. Řekl bych, že stejně jako ostatní, prostě mu tady v té situaci, která byla, hrozně moc pomohlo to, že prostě pořád dobře trénoval, pořád se snažil, prostě šel tomu naproti a pokud se takhle chováte jako hráč, tak jste za to po zásluze odměnění a dneska vidíme, že nám Srubek roste zápas od zápasu a budeme mu držet palce dál, aby se ty výkony zlepšovaly. Na druhou stranu je potřeba říct, že je tam ještě celá řada rezerv, kde je potřeba ten jeho výkon vychytat, ale určitě tenhle hráč bude mít svou budoucnost a určitě si myslím, že v dohledné době bychom ho mohli vidět na ligových trávnicích. Hlavní v tuto chvíli je, že domácí prokletí bylo zlomeno. Kameník to dokázal a poprvé z MFK slavil výhru v Drnovicích. Od jeho příchodu dosáhl Vyškov skvělé bilance 3 výher a 1 remízy. V tuto chvíli nelze pochybovat, že tým ožil a impuls zafungoval. V předposledním kole přivítá Vyškov Jihlavu, proti níž už může potvrdit umístění v nejlepší trojici tabulky. Je to stejný zápas jako všechny ostatní, to 3 body. Jediný rozdíl, co já vnímám, tak je ten, že tam znám všechny hráče a hrozně rád je pozdravím před zápasem a po zápase, ale v době utkání, jak se posledně do Pišťalky, to soupeř, kterou budeme chtít porazit a prostě máme to teďka dobře rozehráno, ten míček je na naší straně a znova, pokud to dnešní vítězství má mít nějaký větší význam, tak znova ho musíme potvrdit prostě ve středu s Jihlavou a potom na to navázat v neděli v Chrudimi. 29. kolo Fortuna Národní ligy je tady. Tentokrát se v Drnovicích hraje v netradičním odpoledním termínu. I přesto se ale čeká vyhecovaná atmosféra na zápase, který může psát historii vyškovského fotbalu. Fanoušci i hráči si uvědomují, co je ve hře.
Pokud by MFK bral plný počet bodů a sešly se i ostatní výsledky, mohli by večer už slavit minimálně postup do baráže. Vstup do druhé půle byl úžasný. Kameník ale ví, že pro otočku je potřeba ještě něco navíc.
My jsme do toho zápasu nestoupili dobře, myslím si, že na nás, na hráčích ležela trošku taková tíha té zodpovědnosti, ten zápas prostě zvládnout, tak aby jsme znova bojovali o ty vrchní příčky a myslím, že jsme se toho trošku zalekli. Nechci hráče samozřejmě v tomhle nějak omlouvat, ale prostě ta první půle nebyla podle našich představ. To utkání jsme otočili, dokázali jsme prostě střelit branky a potom jsme byli velmi poctiví, jako kdyby v defenzivě až na jednu situaci, kde nás velmi dobře podržel Tonda Kinský a v závěru už jsme ten zápas si myslím, že jsme měli pod kontrolou. Nebudeme s ničím kalkulovat, nikdy se to nevyplácí, když začnete přemýšlet, jak to obejít nebo co udělat pro to, kdyby bylo, až potom. Neexistuje, my prostě jedeme v neděli vyhrát do Chrudimi, to je náš nejbližší cíl a já jsem tady už říkal jednou, že na tu tabulku já se podívám až po 30. kole a budu zvědavý to, kam nás to dovede. Úchvatný obrat zajistil Vyškovu baráž o nejvyšší českou soutěž a zároveň jedno kolo před koncem stále žije šance na přímý postup z prvního místa, kde je aktuálně Karviná. V posledním zápase by však muselo přijít obrovské překvapení v podobě prohry Karviné s již sestupujícím Třincem, přičemž MFK by musel bezpodmínečně porazit Chrudim. Nic ale není nemožné, podaří se Kameníkovi po výhře nad svým bývalým působištěm další majsterštyk a vyhraje ligu? Radost po vítězství nad Jihlavou byla skutečně velká. Ještě aby ne, když si Vyškov zajistil top 3 a teď míří do Chrudimi, kde za určité konstelace může získat přímý postup. Ani přes snahu MFK se ale překvapení nezdařilo. Vyškov sice dominoval v zápase na střely 15-8, nicméně z východu Čech si odvezl pouze remízu 0-0. Karviná navíc zdolala Třinec 1-0, takže bylo jasné, že o postup do první ligy si to mužstvo rozdá v baráži. Druhá příčka tabulky Vyškovu posléze přisoudila Zlín, který skončil ve Fortuna lize předposlední a až do závěrečného kola mu hrozil přímý sestup. Vyškov vyřadil Zlín na podzim v poháru, což mu dává sebevědomí do tohoto dvojzápasu. Soupeř ale udělal od té doby pokrok a přivedl třeba i Pavla Vrbu, trenéra, který v uplynulé dekádě dosáhl na velké úspěchy z Plzní v lize mistrů a ví, jak se pracuje pod tlakem. A to zažívá i v této sezóně při snaze zachránit Zlín v první lize. Čeká vás Zlín, vlastně jedno z vašich bývalých působišť. Působí tam vlastně ještě někdo z těch hráčů, které se trénoval? No, samozřejmě celá řada hráčů, kteří tam pořád jsou, když bych to řekl, Tonda Fantyš, Kuba Janecký a další, se kterými jsem měl možnost pracovat. V současné době ta situace se takhle vyvinula, je to soupeř a budeme prostě chtít přes něj se dostat dál. Když jsme přijížděli na stadion, tak samozřejmě trošku nostalgie tam bylo, protože jsem tady 3 roky jezdil a tohle nemůžete zapomenout. Navíc ten kontakt s těmi lidmi, kteří tady stále pracují, nějaký neustále probíhá, prostě můžeme se pozdravit, můžeme se bavit, ty vztahy jsou velmi dobré a velmi přátelské, ale jakmile se píslo do píšťalky, byl to soupeř, kterou jsme chtěli porazit. Pustili jsme je do pár takových menších šancí, které jsme nějak zahasili a pak nám ve druhém poločase vstřelili gól, zatáhli se a my jsme se do toho snažili dostat a bohužel poločas jsme prohráli 1-0 a druhý poločas je před náma v neděli. Ve druhé lize jsme si dokázali to, že ty zápasy umíme otáčet, takže my do toho jdeme s čistou hlavou a budeme to hrát tak, jako bychom hráli zápas od 0-0 a budeme se ho snažit dotočit. První poločas, kde jsme soupeře moc do velkých šancí nepouštěli, naopak jsme se snažili být nebezpeční, měli jsme tam možná 2, možná 3 takové zajímavé situace. My jsme při jedné takové nepozornosti prostě udělali chybu a Zlín jako
jakožto ligové mužstvo tu chybu dokázalo potrestat a řekl bych v závěru, tam byla velká snaha všech hráčů s tím výsledkem něco udělat, nepodařilo se to a v poločase prohráváme 1-0. Zlín vyhrál doma jediným gólem a přiblížil se záchraně v první lize. Vše ale bylo otevřené a Vyškov stále měl před sebou odvetu v domácím prostředí a dalo se čekat, že návštěva bude masivní. Poločas 0-0. Nabité Drnovice byly hladové po gólu, který ale nepřicházel. Vyškovu zbývalo na vyrovnání baráže ještě jedno dějství.
bylo po nadějích. Bezgólová remíza stačila Zlínu, aby se udržel v první lize i pro příští sezónu. Vyškov zůstává o soutěž níž. Nestřelili jsme gól, který jsme potřebovali a řekl bych, že dneska v té ofenzivní části jsme prostě nebyli tak kvalitní, jak v tom minulém utkání. Něco nám tam scházelo, prostě scházela tam možná trošku pohyb, míče od nás odskakovali, nebyli jsme přesní v té finální fázi. O ty míče jsme prostě přicházeli, nedokázali jsme tam najít řešení, nebyl tam hráč, který by víceméně vytvořil překvapivý moment. Pokud bychom s prvoligovým týmem prohráli 3-0 tam a 2-0 doma, tak prostě musíme říct, prostě soupeř byl lepší a zaslouží si první ligu více než my, jenomže my jsme to utkání ztratili víceméně jednou nějakou individuální chybou a neproměněných šancí, vyložených brankových příležitostí, které jsme měli ve Zlíně a nedokázali jsme navázat na ten ofenzivní výkon právě s tou Zlínou. Barážová odveta byla zároveň posledním utkáním profesionální kariéry pro Michala Klesu. Bývalá opora Příbramič Českých Budějovic s téměř 200 ligovými starty se tak rozloučila historickou sezónou v dresu MFK. Určitě na to budu vzpomínat jenom v tom dobrým, je to vlastně ve finále krásná rozlučka, říkám, je to taková malá kaňka na té sezóně, ale kdo by to před začátkem řekl, že tady budeme ještě 4. června hrát do poslední minuty se Zlínem jakoby o ligu, jo. Takže já musím poděkovat fanouškům za to, jak se se mnou rozloučili, budu tady na ty vlastně skoro 5 let vzpomínat jenom dobrým a fotbal si ještě někde kopnu, ale už ne asi nebo ne, určitě ne na profi kariéře a někde nevím, uvidím, teď to budu teprve řešit, teď jsem potom nechtěl ani slyšet, soustředil jsem se na ten konec sezóny a teď se uvidí. Ročník 2022-2023 je u konce. Vyškovu vysněný cíl o kousíček utekl, dosáhl však na nejlepší umístění v historii a hned druhý rok po postupu ze 3. ligy pomýšlel na nejvyšší soutěž. Snahou klubu rozhodně bude udržet nastavenou laťku a opět hrát na špici. Ono se bude toho hodně odvíjet od toho, jakým způsobem budeme pracovat na tom přestupovém období, kolik hráčů odejde a kolik hráčů jsme schopni potom přivést, kteří budou mít podobnou nebo stejnou kvalitu, abychom se dostali tam, kde jsme byli dneska. Jak se tento úkol podaří naplnit, se ukáže již brzy.